Občané pro občany, tak by se dal nazvat organizační princip víkendové akce, kterou pro všechny tereznické obyvatele uspořádala skupina nadšenců kolem pana Rieslera. Dne ohře, jak se víkend plný rozličných aktivit a zábavy nazývá, se u Tereznické řeky konaly podruhé. Já mám velkou radost, že v Terezíně se zaktivizovala spolková činnost, že se znovu obnovila. A já to beru tak, že terezínští lidé si dělají pro sebe a pro své lidi takovouhle akci. Je to vlastně akce sportovní a kulturní. Dny ohře začaly včera vystoupením našeho malého divadla, je to Tma divadlo Terezín, kde vystoupili herci z Tma divadla s novou divadelní hrou Sauna. A dnešní den pokračuje vlastně sportovní činností a vyvrcholením toho je triatlon. Je tady spoustu atrakcí a spoustu možností si zazávodit. A pro děti jsou je tady spoustu atrakcí a já si myslím, že tím, že to je druhý ročník, bude zde letos víc lidí než loni a věřím tomu, že příští ročníky budou ještě navštěvovanější. Do společenského podniku se zapojilo i golfové hřiště v Terezínské kotlině, které uspořádalo pro všechny zájemce den otevřených dveří. Terezínské dny ohře obohatily svou přítomností také členové klubu vodních motoristů Nereus. Zájemcům předváděli své umění při řízení motorových člunů, ale hlavně umožnili nejmladším návštěvníkům oslav vyzkoušet si nejen jízdu po vodě, ale i řízení motorových člunů. Klub Nereus mohou navštěvovat děti od 6 do 21 let. Učí se hlavně řídit motorové čluny, ale také vázat uzly a další dovednosti spojené s vodou, morzeovku, ovládání plachetnic nebo základy turistiky. Závodit pak mohou již od 7 let. Členové klubu mají za sebou řadu tuzemských i mezinárodních úspěchů. Jezdíme v rámci mistrovství České republiky. Závodů za rok je 6 až 7. Jedná se o závody zručnosti, to je manévring, to se jezdí mezi bojkama. Každá bojka se penalizuje podle toho, když dítě chytne. A pak jsou rychlostní závody, to je paralel, jezdí dva čtyři vedle sebe a jezdí se na rychlost. Ty nejlepší z nás se účastní mistrovství světa, mistrovství Evropy, které se jezdí Portugalsko, Itálie, Malajzie, Německo, Rusko. Filip Drábek a Martin a Honza Hubáčkovi se za posledních 6 let umístují na špičce republikového mistrovství. Zúčastňují se také světových a evropských šampionátů, kde atakují pátá místa. Zatím největším úspěchem je druhé místo Honzy Hubáčka z Portugalska.